Nazdar. Rozhodnul jsem se, že vám řeknu, co teďka hrozně frčí, co člověk má nosit a tak. Jako příklad je mi tahle krásná košelka od značky Gucci za naprosto neodolatelných 8,5 tisíce korun. No, vypadám celý časný. No, tak, ale abych vám ukázal, tady jsem, ale abych vám ukázal, co všechno se nosí, tak vám ukážu všechny ty nejlepší obchody. Krásným příkladem je Tiffany. U Tiffany ho člověk může najít krásné šperky, krásné všechno. Ale co je nejlepší, ukážu vám, jak být krásně šik a úžasný jako já. Tak jdeme na to. Takže tady se nacházíme u krásného italského obchodu Gucci, který byl založen v roce 1921. Tady máme krásné kabelky, které jsou ručně šité malejma černouškama v Itálii za necelých pár centů, kdežto tyto kabelky jsou za naprosto neodolatelný, úplně jsou skoro zadarmo, za nějakých necelých půl milionu, což je úplně krásný, ne? To prostě, a jako tomu nemůžete odolat, já mám prostě těch kabelek tři prdele už, jako kše nemám taky kam dávat. Protože jako soráž, tohle je skoro zadarmo, jako jo. Jako neříkejte mi, že si nikdo z vás nedokážete najít měsíčně třeba takový 2-3 miliony na to, abyste si koupili nový kabelky, jako soráč. Takže jdeme dál. Takže tady máme krásný kufr, takový úplně prostě neodolatelný, taky za kouzelných 65 tisíc korun, jako fakt mazec, zase se mi to líbí. Hlavně mi to ladí tady s tou mojí novou klíčenkou, prostě úplně hezuchní, ne? No, a pak tam jsou taky tak pěkný kabelky, třeba okolo 100, 150 tisíc, což je úplně krásný, že tam si člověk vybere úplně všechno, co potřebuje. Pak tam jsou takový pěkný i lodičky, šatičky, no úplně tečou, jako a kosmetický taštičky na všechno, na make-up, na cokoliv. Tady se dá najít naprosto cokoliv. Takže, tady naproti od Vultona máme záchodky, kdybyste se tady těch cen naprosto posrali. No a tahle ta kabelka úplně krásná, ne? Já si to úplně vlhnu. Jako za nějakých 50 tisíc to máme přece všichni na takovou kabelku. A tady máme takovou lacinější, takovou obyčejnou, za necelých 30 tisíc. Takovou podobnou jsem přednedávnem viděl i na Dagmar Havlové. Takže jako mám pocit, že tady tyhle ty laciny jdou asi na dračku. Prostě ty se okamžitě prodají. A takový ty lepší zbydou na mě, jo? Takže super.